No, dostalo to Oscara, no, ale jako... Hele, ale podle mě ne za techniku šermu. Přesně tak. Ahoj, je tady zase Zdenál a Borek a jsme tady s dalším rozborem šermířského videa po dlouhé době. Takže co máme dneska? Tentokrát tady máme film Gladiátor a jedná se o scénu, kdy tam osamělé chudá gladiátor bojuje v aréně proti více protivníkům a mám pocit, že je to Capua, ve městě Capua. Tak pleju. No? No. Tak kdo začne? Hele, já asi klidně začnu a nejsem moc spokojený. No. Když to jenom jakože shrnu, tak vlastně není tam skoro nic vidět a to, co je vidět, není zas nějak moc dobrý. Jo? Za mě nejslabší je tam vlastně jakože je vidět, kdy například on předbíhá s krytem, kdy čeká s nastaveným krytem a pak v některých těch akcích, já mám pocit, že ta otočka byla úplně jako zbytečná, jako ta tam neměl důvod jí dělat a někde tam bylo vidět, jak vlastně on tam čeká na něj s akcí, kdy on ho tam bodne, on a má napsaž, má dvě zbraně, jednou zbraně ho bodne, druhou má napsaženou a čeká, až mu z té první zbraně vyrazí mezi ruky, aby ho prašil tou druhou, jo? Takže takovýhle a strašně tam není nic vidět. Ale já taky, jako když to vezmu dohromady, tak tady jsou jakoby dvě věci, které se ve mně perou, jo, nebo perou. Je tady, teď budu mluvit trochu ze široka, ale hrozně pěkný dav, je tady hrozně pěkná atmosféra, je tady hrozně pěkný kulisy, je tady strašně moc věcí hrozně pěkných, je tam naštvaný gladiátor, je tam za mě neuvěřitelně silný moment, jak on vlastně na začátku prochází tou klecí, že jo, mezi těma ostatníma gladiátorama. Oni všichni vědí, Ježíš Maria, to je ten zabiják, to je ten nejlepší. Možná příště bude stát proti mně, ale stejně mu ve výsledku, jakože ho fanděj, přeju mu štěstí. Takže jako, víš, jakože lidsky velmi silný momenty, pak vyjde ven a pobije tam 7 lidí, nebo možná 8, nevím, nepočítal jsem úplně přesně, možná 6, jedno, prostě nějaký jako větší počet lidí, kde se projevují úplně všechny kliše, který jsme tady pojmenovávali. To znamená, lidi jsou ve vláčku, čekají, až na ně přijde řada. Jestli chtějí dělat show, tak že jo, jí nedělá ani on, ale ani oni. Víš, jak to myslím, že je to takový vlastně, jakoby pere se to proti sobě. A teď teda budu jako trochu příkrej, ale vlastně je to sestříhaný velmi podobně jako ten Hora versus Zmije z Hry o trůny. Jo, to znamená, nevím odkud, nevím kam, a vidím jenom ty akce, o kterých můžu říct jenom to, že jsou brutální. Jakoby vlastně technicky tam s tebou souhlasím, že tam vlastně vyjma toho krytu a jednoho odseku, kdy ještě teda ten druhý člověk čeká, tak tam toho vlastně jakoby moc není. Otázka, jo, na tebe. On je všechny porazil. Ano. Tečko. Bez šrámu, bez ztráty kytičky. Dokázal by si říct, v čem je lepší? Jo. On vlastně vyzařuje silnou auru strachu a soupeř, který se k němu dostane do kontaktní vzdálenosti, tak zmrzne, a přestane cokoliv dělat. A je to tam úžasně vidět, že vlastně soupeř k němu zkrátí vzdálenost, pak se zastaví čas a najednou přichází smrtelný úder. Jo. Soupeř
on se přiblíží k soupeři na kontaktní vzdálenost, soupeř zmrzne a přichází kontaktní úder. Tak, jako asi výjimkou toho jednoho, který má dvě zbraně, zaútočí od můj vykré, v tu chvíli zmrzne, počká si, až mu vyrazí zbraň a zabije ho. To, na co jsem chtěl upozornit, je to, že já, když se na to koukám, tak já nevím, v čem je lepší. On má horší zbraně než oni, on má kratší zbraně než oni, on má jenom jednu zbraň, oni mají, hromada z nich má dvě, nebo má nějaký štít nebo něco. Zbroj v porovnání s nima má v podstatě jako velmi chabou. A tím pádem bych očekával, že bude rychlejší. Očekával bych, že bude agresivnější. Nebo jako, že očekával bych, že je bude víc ubíhat. Víš co, očekával bych, že na svoji stranu bude mít nějakou výhodu, kterou poznám. Ale já ji nevidím. Jako když se mě někdo zeptá, v čem je lepší, proč oni prohráli, tak řeknu, protože režisér chtěl, no. Ta atmosféra je tam jako super. To mi přijde dobré. Je to to, o čem už jsme asi říkali mockrát. Je to o tom, jestli ten filmář, ten režisér nebo prostě ten střiháč chce prodat šerm nebo chce prodat emoce. A vlastně podle toho to je sestříhaný. A tady je to sestříhaný tak, že ten šerm tam není, ten šerm, tu samotnou akci, vlastně on nechce prodávat akci, on chce prodávat emoce. Kdy ty už tam jdeš do té akce s tím, že prostě už tam máš půlku filmu, žiješ s ním, víš, že prostě je to... Jo, nějaký tvůj hrdina, začínáš se s ním zžívat, všichni se s ním zžívají a teď s ním jako prožíváš tu akci. Je tam a nechce být gladiátor, on tam vlastně jenom bojuje a bojuje tak jako voják, že vlastně přináší rychlou smrt. Jasně. A oni chtějí, aby ze smrti protivníka dělal show. Je to truc, a on to nechce dělat. Truc gladiátor. Přesně. A jako o tom ta scéna je, jasně. Ale ten šerm tam jako jo, není. Jo, to je rozumím. Krásně prodaná, že jo, řádka gladiátorů. Rána pěstí do přilby. Tady vidíš, že se jako setkali... Ano. Setkali se čepele a on vlastně, řekněme, že jako soupeř na něj seká, jo, ze svý pravý strany, já jsem tady udělal levej horní kryt, něco jsem odsek. Podle toho, že to šlo vlastně nahoře nad kamerou a že to cinklo, tak to vypadá, že jsem odsek a trefil ho do přilby. No on tam má přilbu, rameno a tu maniku. To znamená, jako on ho seknul z té strany, kdy je celý zaplechovaný, on se otočí, padá mrtvej k zemi. Já jako šermíř nevidím, co se stalo. Ano. Jako divák vidím brutalitu a krev. Takže jako ano. No. Tady to je to, co jsi říkal, předbíhám kryt. Ano, nastavený kryt, no. Do kterého ho cinkne. No. A přiznejme si, když se podíváš pořádně na ten kryt. No jasně, ruka natažená celý. Je vidět, že ho do toho necinkne ani moc silně. No ano, ano. A pak je to střihlý tak, že vlastně nevidíme ani tu dráhu čepele, ale tady aspoň teda tušíme, že to byl jako kryt a odsek na krk. Takže máme technickou akci. Kryt a odsek. Úhyb. Sek mimo kantnu, to znamená nevidíme kam. A pak máme spodní sek, pak máme sek, že ho ze spora na hlavu. Jasně. Chceme velkou značku, chceme cákanec krve, chceme jakoby všechno. Takže jako z hlediska toho pick-upu na tu brutalitu, jako jo. To, že ty říkáš, že tam v podstatě měl, řekněme, nějaký dva spodní seky, kdy on uhnul, pravděpodobně ho seknul někde, já nevím, do stehna, nebo třeba do podkolení šlák a pak ho jako ze spoda mu seknul třeba hrudník a hlavu. To víš ty, protože jsi šermíř. Ale tam my víme, že on uhnul, něco dole udělal a objevila se sprška krve. Ano. A pak někam máchnul a objevila se sprška krve. Jako. A odpad chlap, to je důležitý. Brutální zabití, spíš zase tak, že ho moc nevidíme, to znamená dává nám tušit, jako jasně, přehodil si Gladius do dýky, zabod toho chlapa, co klečel na zemi. A zabud tam nějakého chlapa, on bodnul... Mimo kantu, to jsem říkal. Bodnul no, jako někam úplně to... mimo no? A no, objevila se krev. Ano, krev nám prodala co to. Jasně, rána sekerou úhyb. Brutalita pro diváky, takže přeci jenom jako aspoň trochu pro ně hraje. Zabít ho mohl asi rychleji. Tohle je to, o čem jsi mluvil. Ano. Tohle je to, o čem jsi mluvil ty, to znamená... Přesně tak. Reálně se mi pak jako ta akce líbí. Kdy on vlastně jakoby to vykreje, chytne si tu sekeru, s ním se otočí vlastně jakoby... Kdy teď je to hezká práce jednoho proti dvou. Když se vlastně tu nabíhající sekeru zkrátí vzdálenost, navalí se do toho, chytne si ho, hází ho a do toho proti ho. To je hezký. Nebejt z toho, že tam je to čekání. Že je tam to čekání, kdy on tam je fakt s tím napřežením. Budu počítat střihy na tu otočku. Jo. Raz, dva, tři. Tři jo. Střihy na jeden sek. Jo. Zase, kdyby to bylo v kuse, tak bych si užil tu akci. Teď jsem si užil zase jenom tu,
jenom tu brutalitu, jo? Že jako, ale no, chtěli to tak, mají to tak. A ten poslední je takovej, čekal jsem tam nějakou třešničku na dortu, to je asi ta useklá hlava, ale to, jak se k němu dostával, mě jako třešnička moc, nevidím to. No. To znamená, on vykryl tu jeho dvouruční věc a pravděpodobně do nějakého povolu, není to úplně jasný, pak to schovali záda a on mu něco z druhé strany udělal, šermířsky nevím co, a vidím zase jenom hektolitry digitální, hektolitry, no možná nedigitální, možná jim křivdím, hektolitry krve. Jo, jsou tam nějaký tři seky, zapíchne ho a useknutí hlavy, o tom se asi nemusíme bavit, tímhle tím způsobem. Šokování pro lidi. No, dostalo to Oscara, no, ale jako, hele, ale podle mě ne za techniku šermu. Přesně tak. Je to Gladiátor. Mně se film Gladiátor svého času jako hodně líbil. Jo, když to přišlo do kin, tak jsem nebyl dost unesenej. Ale jako film dobrý, ale tato šermická scéna je extrémně slabá. Ten šerm tam není vidět. A když tam je vidět, tak jako jsou tam vidět slabý věci, který vlastně, kdy tam čeká tam na kryt, jako ten tam čeká s útokem, je tam pak třeba vidět, že, jak jsme říkali, ta věc, která by se mi docela líbila s tou otočkou, tak vlastně, kdyby šel na toho protivníka, který tam čeká v pozadí, že si chytnu tu sekeru, navalím si ho na tělo, tím mečem, mezi tím máchnu proti tomu druhému, aby ten musel ustoupit, pak si dodělám toho, kterýho mám navalenýho a vrátím se k tomu prvnímu, bylo by to super akce. Aby to bylo prostě aktivnější z jeho strany, aby to jenom nepřijímal, ale aby jako ano, tlačil tu ale situaci dopředu. Ale on tam toho pána s tou sekerou, jakože na tři střihy jako rozseká a za ním pán jako s palcátem stojí a kouká. Ještě chvíli počká. Jo, než mu rozseká kámoše, aby to byla větší show. Takže za mě jako hodně slabý a jako mám chuť tomu dát 1/10, jako jo, ty, ale, no, tak to se... ale jako dobře, já je to Gladiátor, vejš, ale nebo moc. Dám 1,5, jako. No, ale já dávám 3. Protože některé věci tam jsou jako atmosféra a tyhle ty věci dobrý a evidentně na mě z tohohle toho čiší to, že oni nechtěli prodávat ten čerm, oni chtěli prodávat tu brutalitu a řešili prostě těma pick-upama. Takže jako dávám 3, ale hele, tak no. Hora versus Mie byla lepší. Ty brďo, to bych jako atmosférou okolo technicky určitě ne. To, tam je technicky určitě on tam ne, aspoň, protože... On tam aspoň točil jsem kopím. On jo, ty myslíš na zmy, já myslel na horu zdečko. Hora byl jako úplně jako špatně, ale takže tohle jako... Ne to, ale dávám tomu 3 a v podstatě mě to nevadí jako scéna. Jako scéna se mi to vlastně líbí, ale jako šermířská scéna mi to teda vadí dost. No. Takže za mě 3/10. To, že říkáme, že tohle je špatný šerm, neznamená, že říkáme, že film Gladiátor je špatný film. Stejně to budeme řešit v komentářích. Jo, takže to je za nás všechno. Pokud se nás budete chtít na něco zeptat nebo dopsat nějaké své postřehy, tak dole pod videem rádi vám odpovíme a po případě klasika poprosíme like, odběr, zanechání komentáře a nebo když budete mít chuť, tak nás můžete podpořit na Hero Hero. Takže Zdenal a Borek, díky a čau.